velký městský okruh v Brně má vlastně odstranit dopravní zátěž z centra druhého největšího města České republiky. Je navržen jako čtyřproudová komunikace první třídy s mimoúrovňovým křížením, tunelovými prostupy a několika mostními objekty. Ze stavebního hlediska se jedná o velmi náročný projekt, který je rozdělen do několika úseků, které se nacházejí v různých fázích, ať už přípravy, realizace díla či dokončené části velkého městského okruhu. Společnost OHL AŽS se výrazně podílí na výstavbě celého městského okruhu, ať už kompletních úseků nebo speciálních dílčích technologií. Mezi hlavní výzvy projektu určitě patří spoustu změn během výstavby a mezi ty zásadní patří změna rampy Nová Dukelská, která byla zadána prodlení od investora a zhotovitel na to musel neprodleně reagovat a zapracovat tuto změnu do projektu a myslím si, že se s tím zhotovitel vypořádal velice dobře. Tato nová infrastruktura umožní nejen nejrychlejší spojení městských částí Brna, ale umožní i napojení na dálniční síť formou radiál směrem na Prahu, Vídeň, Bratislavu, Ostravu a Svitavy. Jsem hrdý, že můžu být součástí realizace tohoto velkého významného projektu. Děkuji za pozornost, mějte se krásně.